Co vy tam děláte, kluci? Kamarádi, já vás zdravím, zdravím vás u tohoto videa, kde si vyhlásíme soutěž, kterou pro nás připravila webová stránka Fitness for You, za což si samozřejmě velice děkuju, nebo jistě všetci děkujeme. A za malou chvíli si tedy pustíme mou akci s Peťulkou, kde jste právě mohli vidět, kolikrát jsem ho kdyby takhle ze země zvednu, já už vím, kolikrát to bylo, no a budeme soutěžit tady o nějaké suplementy. Ty suplementy, jaké to jsou, je tam protein, je tam Flexblend, který mimochodem, kamarádi, sám používám, jo. Sám tady tohle používám, protein, shaker, ještě něco tam bylo, to znamená úplně super ceny. Video, kde bylo vyhlášení této soutěže, vyšlo asi před, já nevím, 7, 10, 12 dny. Tam mnoho z vás tedy tipovalo a přiznám si, že jste tipovali někteří jakože... Je to jak kdyby bench press s Peťulkou, za chvilku to uvidíte, prostě, co přesně jsem myslel. A někteří prostě musíte pochopit, že zvedání činek, železa, je úplně něco jiného než zvedání jakože živé váhy, jo? Je to fakt o něčem jiným. Je to prostě jinačí, bolestivější, vaginálnější, nebo nevím, jak to přesně nazvat, to je nepodstatný. Každopádně teďka si tady ukážeme tu samotnou akci, kolikrát jsem Peťulku zvedl, můžete počítat s náma. A poté si tedy vyhlásíme vítěze, s tím se nějak skontaktuji, asi ideálně tady pod video, aby mi dal kontakt na sebe a to je vše, takže se pojďte podívat, jak ta akce, to zvedání Peťulky vypadalo. Tak uvidíme, no. Lidi psali 40 a 50. No já jsem fakt jako dneska cvičil zrovna hrudník a triceps. No ty kecám. Za co tě mám chytit? My jsme to ani jednou netrénovali. Tak jo. V pohodě byli? Kolik je? Mohli jste tedy vidět, že jsem Peťulku zvedl 32krát, bylo to opravdu rodeo a bylo to opravdu těžké, doteďka mě ještě bolí ruce. No a my to nyní uděláme následovně. Jsem tedy pod videem na YouTube soutěž test Fitness for You, kolikrát zvednu Peťulku, tipni a vyhraj. A poněvadž jsem si všiml, že to tam bylo tipnuto myslím, že dvakrát, tak to udělám jednoduše a dám tedy řadit od nejnovějších. Tak a zajedu a pojedu úplně dolů a vlastně ten člověk, co to typl jako první, tak ten tedy vyhraje. OK, to znamená první typ tedy vyhrál. Tak já jedu úplně dolů, abych náhodou se nespletl. A bylo to tedy 32krát. Tak, Vít Vajter typl 19krát, Dosti o zábava 30, Mamut CZ 24, 15, 28, 34, Ondřej Píkl byl velice blízko, 31, byl 3, MCZX3, typl 31, o jedno vedle, Filip Channel 23, Radek Juračka 20, hele, 41, tak a vyhrál tedy kamarádi Gunner LP. Má tam fotku nějakou 69, nevím teda vůbec, co to znamená. 69, každopádně Gunner LP vyhrává tady cenu, kouknu se, má nějaký videa, 35 odběratelů, nemá. Každopádně tedy Gunner LP, napiš mi pod tohle video nějaký svůj kontakt, ať už e-mail, nebo ideálně asi e-mail, prosím tě, jo, napiš mi svůj e-mail, já tě tam budu kontaktovat a vyřešíme tedy poslání výher. Každopádně se podívám teda ještě jednou a uděláme ještě jednu věc, kamarádi, takže
Ano. Takže Gunner LP, jo. No a 32krát. A poté 32krát typl 33 Luky něco. O jedno vedle. Petr Skiva 30krát. Kdyby náhodou se tedy tento člověk neozval, tak jako druhý možný vítěz je Danis Hnis, který taky typl 32krát. A to teda, kdyby se tady Gunnar LP, nebo jak se jmenuje, neozval, dejme tomu třeba do týdne, jo, tak pak bychom dali toho druhého výherce, pak už to tady někdo typl 30, 36 a tak dále. Dobrá, tak jo, kamarádi, určitě to nebyla poslední soutěž, občas něco takového dáme. Já tedy ještě jednou děkuji Fitness for You, že nejenom, že mě vlastně sponzory a pomáhají, ale že občas udělají i něco takhle vlastně pro vás, pro mé sledující, pro mé fanoušky, což prostě si myslím, jako, že je super věc, že ano. A my se tedy opět budeme těšit u nějakého dalšího videa. Gratuluji výherci, gratuluji výherci a všem, co se zúčastnili, moc děkuju a zase tedy příště. Mějte se a ahoj. Čau.